Tak, čau rybáři, máme 21. září, takže podzimní rovnodennost, dneska je oficiálně zahájen podzim, což je super, protože na, jak jistě tušíte, budeme chytat slunce a na vertikální rov sluncu je podzim moje oblíbené období. Já můžu po několika letech s radostí přivítat v lodi opět kluky z týmu na Soutoku, Jirku a Martina. Čau, ahoj. A jak jsem říkal, pojedeme na slunce, na vertikál, máme spoustu nástrah a dnešní video bude o tom, že vyzkoušíme Active Target sondu od Lowrance, což jsem ještě neměl možnost vyzkoušet, takže se na to docela těším. Uvidíme, jaký v tom bude rozdíl, zkusíme udělat nějaký srovnání, protože já mám taky Elita sonar, ale tohle je ta nejnovější generace, co přivezl Jirka. Je to v současnosti nejlevnější sonar tohoto druhu na trhu, což si myslím, že by mohlo být zajímavý pro hodně lidí, protože ty ostatní sonary, to je všechno od 100 000 vejš. Takže uvidíme, počasí je výborný, nefouká nám, voda je super a my máme před sebou 3 dny, takže očekávání jsou velká. Doufám, že proměníme co nejvíc záběrů. Takže držte palce a my to jdeme nainstalovat, jdeme napíchnout ryby a jdeme na to. Tři dny jsme ji žrali, ale byla výborná. Jak byla velká? Asi tak, šede, něco šede sende. Nějaká špani... Hele. Vem ho. Co tam je, no? To jsou... Je tam. Maťo, vem prut. Překlop. Já to s tím neumím, jasný? Motej. No, a vál, zbalej si ho. Takže máme první záběr s Active sondou. Marťa ho pěkně viděl, upozornil mě. Telefon. A proto si ho vytáhne. Já ho vidím furt celou dobu. Odhadem typuju 150. Takže ne, nejsme bez rybky dneska. Víc se to teprve učíme. Jirko, natočíš mě? Jo, ještě jen tvůj telefon. Má ho, Ivo. Tady. Já to tvoje, tam jsem zamykací nějaký ten, víc. Do strany jenom, do strany před. No, 8, chyba. Do strany. Tak. Ryba se zvedla k nástraze, odhadem 10-15 vteřin stála, nic jsem nedělal, ani nezvedal, ani neklesal a kousla do něj. A jelikož mi Martin platí piva dneska, tak má výsadní právo zdolání první ryby. Jo, on jde furt vidět, jo, ten sumec, to je super, a to můžu pozorovat jenom na tom sonaru. Tak bomba. Takže po té ŽV mostem 5 lodí. My jsme přijeli před 10 minutama a prostě jsme jim to natřeli jako hned, nekompromisně. Češi prostě v mikině Wagner, to prostě budí respekt. Bude možná větší jak stoparina. Bude. Podle souboje. No, nebude stoparina. Přesně to odhad. No další chvíle. Ty se stříká do lodi. Já vezmu kleště a vyháknu rovnou ve vodě. No tak to ne.
co ne? To se zbláznil, ne? To je fotka ještě. Jsi ho ven? No jasně. Dobře. Jsi tady vše. Rovno ven. Já ti aspoň vytáhnu, můžu? Vidně. Chceš mě vyfotit, Jiří? Ještě takhle rychle. Fotit? Tak počkej. Toto. Počkej, on se ještě rozjede teď. Teď foť, foť, foť. Kamínek! Kamínek opět nesklamal. To Míra taky teď úplně přesto chytat jakoby ze břehu a už jenom hele, ty pojď. Vole, ty jste to prosrali. No, no hele, pojď. Hele, tohle máme. Ty vole, piči. Zatáhl ti za něj? Jo. Ty vole. A jak to, že se nesli do prdele? Já jsem říkal, jestli to ještě náno neto, ty vole, no piči, já jsem se to posral, no. Ty vole, cítil jsem jenom, jak za to zatáhl, ty vole. Tak vole, jedna, můžem si plásnout, Jirko. Ty no a bez ryby, ty vole. Ty vole, to bylo úplně jasný, že ten ho veme. Mám hlad už. Tady máme tři, ty vole. Tohle. No já asi vysím. Počkej, teď nevys. Ne, to je ryba, kámo. Jo, hele, vidí na tom ještě, koukej. Jo no. Jedný? Jenom doprava. Takhle máš to tam. Pojďme. Sláva na zar výletu. Dali jsme tam jesen a sumet je tu. To bylo jak 5 minut jesen. Vole, bude tam druhej sumet, anebo... Tam je druhej, ty už ho máš uhladěný. To nebyl ten velký, ten jezdí furt dole. To nebyl ten velký, co jsme viděli. Na žízkovnici. Ty vole! Je tam ryba, jo? Ty vole, mi to něj mrdlo, velká. To je furt on. Ty vole, on ho nasal toho karase, ale... Ale zase 220. Prosral, no. Ten velký tam furt někde je. Jezdí tam, jo? Hm. Ty vole, teď mi karas vystřelil úplně nahoru. On tam cítí někde. Nebezpečí. Tak 140, ne? Hm. Yeah.
teď zmizel úplně. Jak škubnul, vole. No, tam ale tam zase, alebo. Ale zpátky. Ale už si pro něco pojď. No dělej se kej, vole. Jupi, Martina živýho jesena. Krásná práce. Já to natáčím. To nějak máte, ty vole, prostě na tom sonáru. Hele, a další. A pěkně. Natoč to, Jirko. Ty vole, jak jsem předtím natočil, kde jsi? Koukal. To si dělá prděl. Nic, nic. Vím, co si vypně a uděláme ještě fotku jenom takhle. Tak Jirko, ukaž nám, jak se správně na lopatu sedá. Tak, kamínek do gumičky. Háček do tlamičky. Blbě dělá jednou rukou, že? Potřeba si to chytit dvoma. No a jednoduchý jak facka. Přírodní kamenný fireball. Zatím je to 2-2. Dva chytil Martin na fireball. Dva jsme chytli my na kamínek. Ale měli jsme víc záběrů, no. Na ten kamínek. Akorát, že jsme je neproměnili. Takže to musíme dneska, Jirko, napravit. To napravíme. Tak jdem na to. Takže ještě hodej do vody, já zkusím natočit, jestli bude vidět, jak s tím maká. Paráda. Takhle kamínek je pěkně před ním. Jdem proti proudu, takže k těm sluncům se dostáváme z vrchu. Ja. Takhle teoreticky ten sumec by ho měl brát, že ten kamínek vůbec o něm neví. A jdem na to. Jsme vyválený v bahně, ty jo, dobře, Jirka byl na řadě. Pěkně, pěkně. No, už se nám to zlepšuje, to skóre. A dokonce i velikost. Podle zvuku. Bude kulomet?
ty vole. Dívej, je v 5 metrech. Vidíte? Aha. Já si tam dál, já tam nějaký objevím. No to už by mohla být nějaká 160-170, ne? Snad jo. To říkám, že tam mám slunce, hele. Vypad. Jirko, skoč za ním do vody. Když se budu držet jednou rukou lodi a druhou bruto. Dotáhně pupek. Krásně seklej. Ukázkově. To mě omráčil ty Jirka. Krasavec. No nic, no tak ta dvojka je prostě na mě. Ta dvojka čeká na tebe. Já si nic dělat, zatím jsem jediný bez rybka. Já to nechtěl takhle jako hned ze začátku. Já jsem vás nechal ty menší, no. Teďka teda jako něco vytáhnu už. Na tu levou ruku víc do zádu, ať jsem na to zádu. Fuj, to bude od slizu, ty vole. Ještě mu zkusím moc. Natáčím teď jenom tvoje záda. Jirko, pusu! Já to nehrám. Takže, kluci odjeli. Měli to načasování úplně perfektní tentokrát, protože jak vidíte, jak bylo řečeno, přišel podzim. To byl jenom kalendářní, ale teďka už přišel i ten astronomický, protože to, co vidíte za mnou, jsou jižní pasáty, které od moře přinesou brutálně moc srážek. Dneska večer to má začít, jo, a bude to pokračovat zítra po zítři. Po zítři má přijet další kamarád Michal Jánošík. A ten na to má štěstí, jo. Pokaždý, když přijede, tak když nedoveze sníh, tak přiveze brutální deště. Takže Michale, jako čekají tě zase asi povodně, protože to stoupne hrozně rychle. Jo, ale zpátky k věci. Takže s klukama jsme nějaký ryby pochytali. Velký sumec se bohužel nepodařil. Ale to nevadí, jako byla sranda v lodi. A i to jsem viděl jako hlavní přínos toho sonaru, že prostě je to mnohem větší zábava než klasická 2D sonda. Prostě mohli jsme chytat 3 na jednu obrazovku, respektive na 2, ale furt stejná sonda, protože ta druhá obrazovka to bylo jenom sdílený na telefonu. Jo, co se k tomu dá říct, no, nějaký šance jsme měli od těch větších, ale prostě jsme je promeškali, pokaždý se nezadaří. To se dá říct i tím závěrem, že můžete mít prostě sonar za 100 000, stejně vám ten úspěch negarantuje, pakliže ho neumíte využít na 100%, což byl náš případ, protože 2 dny je strašně málo na to se s tím naučit. A naopak
ta 2D sonda, s kterou chytám já už 3 roky, ta vám zase negarantuje neúspěch, jo. Tady na konci toho videa pustím rybu, kterou jsem chytil 2 dny předtím, než kluci přijeli, to už jako byla big fish, jo. Tím jako rozhodně nic nenaznačuju, ten sonar, ta Active Target sonda je rozhodně mnohem lepší, jo, je to prostě dobrá investice a je to nevyhnutelná věc pro lidi, pro rybáře, kteří myslí tu rybařinu nějak vážně, no. Takže mrkněte tady na to poslední videjko, jo, a držte nám palce na výpravu s Michalem Janošíkem, chtěli bychom jít na Malou Rónu. Uvidíme, jak to klimatické podmínky umožní, protože zatím to vypadá, že to je masakr. Já mluvím rychle, prostě balím věci, jedu od vody, protože to spadne každou dobu a to bude brutální průtrž mračen, jo. Tady ty podzimní výpravy bývají dost náročný, jo, ale furt je to hratelný oproti tomu, co vás čeká v Čechách. Tam za chvíli začne mrznout, za chvíli sluncařina na pár měsíců se uspí, všichni budou netrpělivě čekat zase na příští rok na zahájení, proto chci natáčet tady ty videa, které budou ještě do Vánoc minimálně 3, protože přijedou hosti jak v říjnu, tak v listopadu a celý prosinec bych chtěl chytat sám, protože loni jsem v prosinci na Vábničku perfektně zachytal, jo, začínám dospívat k názoru, že prostě ty slunci v zimě žerou mnohem líp než v létě, nevím proč, to bude ještě otázka dalších sezon, abych to trochu prokouknul. Na Vábničku jako chytám velice, velice krátce, takže o tom nemůžu ještě dělat nějaký dalekosáhlý závěry. Nicméně těším se na prosinec. Doufám, že bude počasí nějaký lepší, že bude jako loni, že bude sluníčko, nebude moc foukat. Uvidíme. Držte palce a sledujte dál. Tak pojď. Máš tam sejna. Tak, teď ho nesmím pustit, nebo ho zase přijdu. Nepustil. Konečně, tyjo. Kurňa, takhle velký nevypadal na tom mechu teda. Vole, co to je? Asi jsem mi zamotal do druhé montáže. Jo, už to vidím. Dobrý. Zamotanýho druhý montáži. Dobrý je to. Ty vole. Ty vole, mě se zařízla šňůra do prdele. A do prdele. To je v prdeli. Tak teď se musím modlit. A hlavně jedu elektromotorem za ním.
mi se zařízla šňůra, že už nejde přes brzdu. Tyhle, hejno cípalů. Krásný. Tak, dneska opravuju naviják. Jo, to je paráda, když vám to vezme. Druhá ryba, co jste viděli na echu ráno, první to nevzala, protože chytám na kamínek, ale ten skalák je trošku větší, nebo byl, a on mi s tím kamínkem ujel před tím prvním suncem. Tady před tím druhým to už bylo asi po hodině chytání a ten sejm už byl unavený, takže ten kamínek nevytáh a sumec neodolal, prostě skalák je skalák, to je... Takže ten skalák, to je sázka téměř na jistotu. Já vidím bubliny. Nesekli dobře. Tak pojď. Máme tady ranní rybku, ještě jsem ji neviděl. Tak to je dobrá fish. To je moc dobrá fish. Ty brďo, ten neseklej tak tak. On to tam visí za kůžičku a já ho tady rvu na krev. Tak to je dobrý. Tak to je dobrý. Fuj. Jo.
Dobrá fish. Moc hezká ryba. Tak přátelé, přeji hezké dopoledne. Kameru vypínám, jedu fotit.